My jsme s Janem společně prožívali takové to počáteční období růstu a Jan se už tenkrát odlišoval pozoruhodnou tvrdohlavostí a cílevědomostí, také schopností postarat se o druhé. Později se z něj stal nejvýznamnější, nebo jeden z nejvýznamnějších výtvarníků našich, zejména tak, jak byl vnímán na zahraniční scéně. A věnoval se neskutečné škále disciplín. Tak se jděte podívat, co všechno vyrobil.